Dobrý den, vítejte u dalšího dílu naší série věnované metodice modelu postupných transakcí. V rámci předchozích videí jsme poznali 4 fáze životního cyklu zákazníků, kterým v modelu postupných transakcí odpovídají 4 produktové kategorie. Dárky, produkty pro potenciální zákazníky, kmenové produkty a logické další kroky. Řekli jsme si také o prvním z celkem 3 pojidel, které drží celý model postupných transakcí pohromadě a pomáhá budovat a upevňovat vztahy se zákazníky při přechodu mezi jednotlivými fázemi životního cyklu. Tímto pojidlem byly informace o zákaznících a jejich sběr. V dnešním videu nás čeká další nástroj pro zvýšení efektivity celého působení na zákazníky a budování vztahu s nimi. Jsou jim obchodní rozhovory, tedy jakékoliv rozhovory, které vedeme my nebo naši pracovníci se zákazníky. A je celkem jedno, jestli k tomu používáme komunikaci tváří v tvář, telefon, e-mail či dnes tolik moderní chatovací nástroje. Umět se zákazníky komunikovat patří mezi klíčové prvky úspěchu každého obchodu. Proto dnes všechny společnosti s prozíravým vedením investují do vzdělávání svých zaměstnanců v oblasti prodejních dovedností. Umění přesvědčit, argumentace a asertivní zvládání námitek, příjemné a pro zákaznicky orientované vystupování, erudované odpovídání dotazů zákazníků. To jsou všechno nezbytné součásti prodávání. Každý podnikatel řeší prodejní rutinu každý den. Bez ohledu na sortiment produktů či služeb je nutné zákazníka přesvědčit o výhodnosti vlastní nabídky a dát mu dostatek argumentů pro rozhodování o koupi. Celý model postupných transakcí je navržen tak, aby ještě předtím, než dojde k prodejním rozhovorům, zákazník již znal část vaší nabídky a věděl, co od vás může očekávat. K tomu slouží první produktová kategorie – dárky. Je vhodné, aby ještě předtím, než se zákazníky začnete bavit o své nabídce a možnostech, jak naplnit jejich přání, si zákazníci vyzkoušeli váš dárek, případně i produkt pro potenciální zákazníky. Proč? Protože nic není lepší než osobní zkušenost. Jeden z předních českých lektorů a konzultantů v oblasti marketingu a obchodu například nerad přijímá klienty na konzultace, aniž by si zakoupili některý z jeho online výukových programů. Proč to dělá? Zná principy modelu postupných transakcí. Tím, že si zákazník koupí některý z méně nákladných programů, má možnost dobře poznat práci zmíněného poradce a ověřit si, zda s ním chce dále spolupracovat. Poradce zas má jistotu, že pokud se mu klient ozval i po účasti na vzdělávacím programu, budou mít podobné názory na oblast marketingu a obchodu a bude tudíž s takovým klientem poradenská práce mnohem snazší a s většími dopady. Nesnažte se proto přeskakovat jednotlivé fáze a snažte se zákazníka maximálně poznat a zajistit, aby on dobře poznal vás ještě předtím, než přejdete k prodejním rozhovorům a nabídce vašich kmenových produktů. Navíc, pokud se k prodejním rozhovorům dostanete ve chvíli, kdy již potenciální zákazník má s vaší značkou zkušenost, veškeré jednání bude mnohem příjemnější a snazší. Zákazník by se totiž znovu neobtěžoval s vámi komunikovat, pokud by se mu získaná zkušenost s vámi nelíbila. Je-li po vyzkoušení dárků či produktů pro potenciální zákazníky ochoten s vámi dále komunikovat, je to jasné znamení, že je ochoten přistoupit k nákupu. Vaším úkolem je teď pouze zjistit, co konkrétně potřebuje a za jakých podmínek tuto potřebu naplní díky vašim produktům a službám. A to je pro dnešek vše. V příštím videu si rozebereme poslední element modelu postupných transakcí, a to zákaznickou péči. Mějte báječný den a těším se na shledání třeba u dalšího dílu našeho seriálu. Naschledanou.